senátních voleb. Vítám zde předsedu strany Ivana Bartoše. Dobrý den. A první místopředsedkyni strany Olgu Richterovou, které teď předávám slovo. Pirátská strana se po volbách do poslanecké sněmovny dále rozrůstala a výsledkem bude, a to uvidíte i na mapě, a je 3000 kandidátů v komunálních volbách po celé České republice. My jsme dokonce připravili fyzickou nástěnou mapu, kterou tady potom pověsíme, kam teda pak i připíchneme ten výsledek, kolik ty naše pirátské posádky, jak uspěly ve svých městech. Kandiduje za nás 3000 lidí ve 160 obcích a městech v České republice. Já jsem procestoval a vlastně... My jsme vstoupili do politiky před 9 rokama a nastavili jsme hodně vysoký standard, co se týče transparentnosti, způsobu vůbec fungování politiky, primárních voleb, demokracie, smluv na internetu. A tohle se nikdy nestalo a vlastně my jsme vstupovali do politiky, protože politici furt slibovali, jak jim bude vidět pod ruce, že se nebude krást a že budou zakázky soutěžit, že lidé se budou mít líp, a to se nestalo.